Tak zdravím všechny magikáře a zároveň pak příznivce Tolarie. Určitě to pro vás není žádný překvapení, že tady máme další video, protože nám vyšly Commander Masters, což je další produkt z Master série, navazuje na Double Masters 2022. A ta edice se de facto nese ve stejném duchu. V každém boostru jsou dvě rara a foil a full art karta, takže tam můžou být až čtyři rara. A jdeme na to. Máme tady teda draft boostry, set boostry mi přijdou zbytečně drahý a ta přidaná value tam podle mě zas tak dobrá není. Takže tady máme draft boostry, ty jsou specifický v tom, že je v nich 20 karet, protože to mají udělaný tak na draft, že draftujete prostě 60 karet a hrajete s generálem. Tak jdeme na to. Booster číslo 1 se jako můžeme tady na začátku projet pár common, ale ty asi nebudou moc důležitý. Co je na commonách dobrý, je, že tam byla tuna downshiftů na pauper, takže pokud třeba se chystáte k nám na FNM, tak doporučuju to někde zkouknout. Tady máme jedno z těch lepších úček, pád. Pořád má asi těch 30 korun, takže není to úplně nejhorší. Tak a i v účkách je tuna, ale opravdu tuna karet, co byly předtím rare. V každém boostru myslím, že najdete aspoň jednu. Tak naše plní rare Nekuza, to je slabý, Curtain Skull taky. Foil Palace Sentinels, jako dobrý na pauper, ale tím to asi končí. Takže booster číslo 1, hodně střední záležitost, nejlepší karta tady Path to Exile. No. Tak když půjdeme tadyhle, to je komuna asi za 30 korun, tak jeden z těch downshiftů. Jsem říct, že už půjdeme rovnou na účka, tak tohle to je 30 korun. Borderless karty, tam vůbec nevím ceny, ale signet je jako pěkný docela. Tak Sidisi, Aminatou Augury, Confluence vidíte do 3 rara. Ale teda, je to stejná bída úplně jako v tom prvním boostru zatím. Ten set je jako hlavně o mýtykách, no, co si budem namlouvat. Mimo mýtyky tam za stolik pecek není. Tak tady, ale tohle je hodně povedený, jak říkám, ty borderlessy jsou vždycky povedený tady. Krásný Elvish Mystic. Tak tady další z těch drahých úček, to má kolem 50, jestli se nepletu. Další krásný borderless, Trend Dynamo. No, tak ty účka jako... vidíte to, jakož je tady v těch draft boostrech víc karet, takže tam můžete mít jen takhle 450 korunový účka klidně. Tak, první Planeswalker, bohužel to není mýtyk, Obnixilis, ten asi nebude patřit mezi ty dražší kusy. Tak tady už se trošku posouváme na vyšší úroveň, nechce se to zaostřit, tak. Reprintová země z Commander Legends, je tam samozřejmě celý cyklus. Tak ty karty, co mají třeba kilosy, jako můžu dávat, jak to vždycky dělávám takhle na stranu. Tak je to v podstatě to samé, jak jsem říkal, jako Double Masters, tady pěkná Command Tavra. Doufám, že se nám podaří něco z toho ve foilu ulovit. Tady je to podobné jako ty první Command, nebo ty poslední Double Masters, většinou to je buď to, že tam máte spoustu karet, zapadá a dlouho nic, a pak se najednou tam přilítne karta za 1000. Tak Tejsa, nová nejdražší karta v boxu, Bribery, nevím vůbec kolik to má, tak 200-300. No a tady velmi pěkný foilový rérko, Toxic Deluge. To si myslím, že bude podobná cenová relace jako Bribery. Tak samozřejmě, pokud... náhodou vůbec nesledujete spoilery a nevíte, co všechno je v této edici, tak věřte, že nejdražší karta je Javelet Lotus. Tak a byl tam taky reprint medailonu, který mají kolem 300-400, jako nechci tady kecat, já myslím si, že tak to bylo. Tak tady Counterspell. Si myslím teda, že v Modern Horizonech ten Borderless byl hodně povedenější než tohle. Ale tohle pořád bude mít třeba 40 korun.
Tak tady to vidíte, downshiftovaný rarka. A náš první mýtik a celkem povedený Lentaxa. To bude aspoň 400, si myslím. Tak tady si dám pryč ten counterspell. Tak je tady Fateless Looting. Solaring samozřejmě nesmí chybět, což podle mě teda je celkem jako nesmysl, když ty budete draftovat tak a budete hrát jako Solaring, jako what the fuck, to se jako nezlobte. Tak tady Sai, Wyvern Swordwood, nejsou to špatné karty, ale myslím si, že už byly tolikrát reprintnuty, jako že budou mít opravdu tu 20 třeba. Tak jedna z těch downshiftnutých komon, která bude určitě patřit mezi ty nejzajímavější na Pauperu. Tak tady Kemba, taky downshiftnutý. Yuriko, to nevím kolik má, ale Personal Tutor, to je jedno z nejdražších rare v edici. Parádní reprint. A BUM, konečně pořádný hit. Tady, jestli sledujete Duel Commander, tak asi víte, že z toho cyklu je všechno zakázaný, kromě toho zeleného, což je taky úplně to nejlevnější z toho. A tahle ta negačka, já nevím, má třeba 800, takže asi tak. Pěkná foilová victimíska ještě nakonec. Yuriko, to se přiznám, že vůbec netuším, kolik má, ale... Na první stránce podle mě jako na rytíři nebyla. Tak Witnesska, tu taky reprintuju pořád dokola, ale pořád těch 20-30 korun má. Tak Meren, tady Trinax a Flicker. Jako Flicker asi ve foilu taky bude něco mít. Myslím si, že to bude podobný jako ta Meren, jo. Tak All Dead Glitters tady. Zatím žádný borderless foil jsme neměli. Nevím, jak četný budou. Teferi, 20 korunový Planeswalker. Tak tady další pěkný reprint, Pure Steel Paladin, ten pořád má kolem kýlka. Červená konfluence, jakkoliv dobře je hratelná ve všech různých variantách komandru, tak jako je to 10 korunový rare pořád. No. Tak tady Fateless Looting s dost divným obrázkem, teda bych řekl. Rafik, Inferno Titán a aspoň teda pěkný foil na závěr, World of Champions. Už jsem chtěl říct, jako jo, samozřejmě na draft brutální, jo. Inferno Titán samozřejmě. Ale jinak 5 korunovka vychází furt dokola v těch príkonech komandrovských a tak, no. Tak tam vidím na konci úplně nějaký full art. Pathraiser of Ulamog, tuším, že má třeba 40 korun. A myslel jsem, že to bude nějaký pořádný borderless rare, ale je to Tatiova. Což samozřejmě není jako úplná tragédie, jo. Regal Behemoth, ten asi taky něco má, třeba kolem Pajdy. Tak už jsme ve druhé půlce boxu. Tak tady BOOM, nejdražší účko edice, altář, 150 korun na rytíři. Myslím si teda, že to klesne, jo, až to všichni otevřou, ale co se dá dělat. Druhý medailon, Heroic Intervence. Jako jo, rozhodně to neurazilo, jenom tyhle tři karty dohromady budou mít třeba 5 kilo. Asi teda jako reálně i víc. 600-700 možná. Tak co tady máme? Frantic Search. Co jsem se díval na ty spoilery, tak si pamatuju, že hrozně pěkně vypadalo Factor Fiction, jo, který teď jako vycházelo reprintnutý s podle mě dost hnusnýma obrázkama. A ono už se ale ani v tom Duel Commander moc nehraje, takže jako asi nevím, kam bych to dal. Jedině, že byste ho udělali C-čko, to bych si to asi na Pauperu někde zahrál, no. Tak jako tady to není úplně jeden z mých oblíbených obrázků, ale Borderless Mýtek číslo 1, což se rozhodně počítá. Tedy Hemrov na zám, ten asi nic extra stát nebude. Podobně je na tom i Treasure Neighbor.
Foilová deep analýza. Tak tady teda účka nic moc. Grenzo, ten by asi mohl něco mít. Tak tady dráček, mráček, ten rozhodně má třeba 300-400 jako. Tak zase Solering. Tak tady Wanderer, Vrata a foilové Teferi, OK. Jsou zajímavý rare. Nemyslím si, že budou mít jako nějakou extra cenu. Nejsem si jistý u toho Wanderera. Ten vždycky mýval jako třeba 150-200. Tak, teď jsem dropnul booster, pardon. Tak doufám, že to bude teda Lotus, aspoň za to, že jsem to musel zvědat ze země. Tak, Borderless Detraturn. Borderless Felwarstone, kde to nevypadá nejhůř. Tak, očividně, když hodíte booster na zem, tak to dopadne takhle teda, no. Tak co se dá dělat? Tak, tady jsou ty fakta. Už jenom podle té ilustrace je to jasný Richard Kane Ferguson, což je jeden z mých nejoblíbenějších ilustrátorů. Tak, Renkl, kde jde, asi není nic extra. Renkl, ani se přiznám, že nevím, že v té rice je, netuším vůbec, jestli něco stojí. Jako jasný, že limited z tohohle edicí bude mít jako dost čílený power level teda. Tak tady druhý účko v edici, co má aspoň kýlko. Tak tady další Richard Kane Ferguson, Dark Steel mutace. Tak to odveslo, zase jako spousta pěkných úček v jednom boostru. No a Cyclonic Rift, OK. Jedna z těch lepších rare. Tak kolik máme? 4 boostry dokonce. Bundle Blast, OK, to je asi 50 korun. Galta, to nevím, Trading Center rozhodně neurazilo. Galta si ale myslím, že byla reprezentována v nějakém listu nedávno, takže to bude asi tak 20 třeba typu. Tak, tady zajímavý reprint, tohle to mělo, já nevím, třeba 600, teďko typuju, že to bude mít tak 200, jako jo. Dva boostry dokonce. Tak, Palace Jailer, první pěkný účko. Bohužel taky poslední. Tak Immortal Sun a Arachnogeneze, OK, to jsou moc pěkný hity. Geneze je obzvlášť vypečená jako v multiplayer commanderu. Immortal Sun, tu jako si nedokážu vůbec typovat, kolik má. Geneze má asi 350, to si pamatuju. To jsme totiž včera otevřeli na ceny na modernu. Tak Counterspelling. Tak, Mikeus, ten už taky po několikátý reprintnutý, ale vždycky se cena vyšplhala zpátky nahoru. A poslední rare v boxu. Twilight Prophet, double mythic, OK. Jako nebyly to úplně ty nejdražší mythiky, ale na závěr si myslím pěkný. Nevím, jak vám se to líbilo, já jsem jako zatím spokojený a těším se zase u dalšího boxu.